Velkou devizou města Brna je krásná okolní příroda. Pokud preferujete bydlení spíše v okrajových částech, odkud máte blízko do lesa nebo k vodě, je městská část Bystrc jednoznačný favorit. Oblast Brněnské přehrady i lesu okolo Žibětína budete mít na dosah ruky. Pokud je vaším snem bezbariérový byt s malou zahrádkou, jste na správném místě. Právě tady na ulici Říčanská si můžete pořídit startovací anebo investiční byt o velikosti 1+KK. Pojďme se na něj společně podívat. Byt z roku 2007 je průběžně udržován. Nabízí prostornou předsíň a koupelnu. A dále hlavní místnost o ploše téměř 28 metrů čtverečních, orientovanou na jihozápad. Od zahrádky odděluje prosklená místnost, kterou lze využít jako úložní prostor nebo jako zimní zahradu. K bytu náleží sklep na stejném patře, který je dostatečně velký i pro umístění kola. Lokalita Kamechy nabízí veškerou občanskou vybavenost. Nakoupit můžete v blízkém Albertu či ve zdravé prodejně Sklizeno. Najdete zde také pizzerii, vinotéku a nejrůznější malé obchůdky. Před domem se nachází zastávka autobusu. Nedaleko je oplocené dětské a sportovní hřiště, beach volejbal a restaurace Kamínam. Líbí se vám? Pokud ano, tak mi zavolejte a domluvte si svůj termín na prohlídkovém dni. Budu se na vás těšit.